Zdravím, jmenuji se Jakub Koutný, jsem viceprezidentem českého fanklubu FC Barcelony. Chci vyzvat všechny fanoušky k sobotnímu El Clásiku, ve kterém musíme rozdrtit Real Madrid. Zároveň chci vyzvat fanoušky ke sčítání na facebookovém profilu Sport TV. Ale, musíme se dohodnout. Ty vole, ty jsi taky, vole, sportovec. Máš to? Dej mu tam ten dres. Máš tu lajku. No. Dobrý. Motej to. No, hele, to bude na záda, to strá dolů. Jde to? Bacha, chlap tam. Dobrý. Kolem hlavy mu to dej. Přijám to nám sám dachla. Dělej, rychle, ty vole. Nesmí se, vole, nás chytí a jdeme, vole, bručet, vole. Co, jde to? Hej, dobrý. Tahle ta diverzní akce, u které nás naštěstí nikdo nechytil, vznikla, protože my chceme vyburcovat všechny fanoušky Barcelony, aby deklarovali svoji příslušnost k správnému týmu. Na facebookových stránkách Sport TV se můžete přihlásit a stát se pravým fanouškem. V sobotu, 2. března, tímto v El Clásiku natřeme.